číslem 1 Kahouna Pavla, Poli s dvojkou nastupuje Žáček Petr, s trojkou Adamovský Karel, se čtyřkou Dorňák Michal, s pětkou Cůva Lukáš, se šestku má Berka Petr, sedmičku Smrčina Petr, s osmičkou bude hrát Kubu Stanislav, s desítkou Tulej Patrik, s jedenáctkou Míka Jakub a s šestnáctkou Kříženecký Michal. Jsou to všechno borci z Somberka. Pojďte už jenom jedem. Kopal jsem potok. Si mě nahrou po zemi, ty vole. No, jdeš, vole, tam, ale. Jirko, no, pojď! Hejbem se, hejbem se! Pojďte! Kurva, kluci, tak nějaký rok, dáme to. Hezký rok! Ty vole! Ještě jednou! Roky! Ty vole! Okera! Ty mu to dávám, pro! Já to vím, že to bylo hrozný, ale tak jako... Tohle má aut. Ale proč to tam... Ta záloha vůbec nehraje, hoši. Pojď! Pravdu nádhera! Jak jste ho tam mohli nechat, kde jsou ty obránci, ty vole? Ty čekali, vole, když hodí aut, ty vole. Ukončil první poločas, po něm se zatím radují hosté z Nomberka, budou totiž 1-0. Zvedneme se, dáme, pojďte. Teď jsou určitě občerství hráči, No, my máme takovýho nejistýho brankáře, jednou je, třikrát není. To budeš znát. Ty vole, rozhodčí, vole, on neběží. Musí běžet se s tím hráčem, ne? Náběh, pojďte! Urbi, pojď! Jadu! Nehraje, pojď! Nehraje, tam byli... Hej, Jirko, zapadni tam! Výborně! Jirko! Super! No poznáš, co tam napíšou. Pojď, Vojto, šlapem tam! Jdi do toho, pojď tam! Kurby, vydrž to! Kurva! Zemi, pojď! Tak přesně ono.
Takže je konec dobojováno. Konečný výsledek 2-2. Takže místo povinných tří bodů. Jo, díky.